Hledej, kde je ta zasilka. Kde je ta zasilka? Otevři to. Hele, box. Vytáhni. Boty. Ty, to je těžké. Zavřít zase. Tak, ještě to tady takhle to vypadá. A děkujem zasilce. Babička už schová tu. Nebudu ukazovat. Tak, babičko, jsem šikovnej? Jsi nejšikovnější, to snad ani není možné. Díky babice ČSOB máme tady boty. Tak a teď si půjdeš někde sednout a hned si je zkusíš, a pak jinak je půjdem vrátit. Dej mi můj mob. Ahoj lidi, vítám vás z dalšího videa. Dneska jsme ze zásilkovny, trošku jste viděli ten moment, ale platili jsme to kartou, bylo tom. A já si dneska vyzkoušet nové boty. Ježiši. Děkuju, babičko. Moc krásné. Ježiš, to jsou velké. Pane bože. A co je tady? Papírek. Co to je? Platba kartou, bohužel. Protože jinak to nešlo. Já si myslím, že to fakt jde na dobyko, ale asi ne. No dobře. Je tam něco vadí. Jde. Tam něco, počkej, tam, já to, tam asi je toto. Já vím, co tam je. Babi, co to je? Ještě tam je jeden papír, ne, tak to bude v té, ještě to je. A šikovného robota jsme měli. Při asistenci. Musím se rozepnout náhodou. No jo, pojď. Ježiš, to je, jaké jsi tam dá, jaké jsi tam? Postavit se, jestli to vůbec máš dobré, nebo jestli máš malé, nebo jestli. No. Opírá se ti palec, nebo ne? Je to dobré, no. Pojď se pro mě. Je to dobré, dobrý. Mně se to li... Co? Kde máš palec? Mám. Kde? Opírá se ti moc, nebo ne? Ne, je to akorát. Tak zkusíš tu druhou, se nic nezlačí. Počkej ještě, můžu si to teď jít na nohy? Počkej, můžeš mi to prosím tě uškubnout? Jak? To nemůžu uškubnout, bo to zničíme botu. Urveme tam cosi. No. Babička je pat a mat, no. Ježišmarja. Babička je pat a mat, Šino. Počkej, ty musíš to odpínat, nemůžeš tam tak rvat tu nohu, nebo si urveš počívku. A já to pak budu doma edukovat a já si řekl, no to jsou krásné botičky, že jo, babi? Netlačí tě tam ne. Tak ti do toho nebude padat. Takže díky ČSOB jsme to zvládli. Babička je nejlepší, že jo, babi? Kde je ta červená taška, co jsem ti dala? Jaká červená? No šestě jako taška, dala jsem ti tašku. Jo, mám jim tam dobré. No dej to sem, myslím, že jsem si ani nevšim, že mi něco stěkáš do kapsy. Jo, aha. Takže lidi, já děkuju babičce a mějte se u dalšího videa. Pokud se vám bylo video, dávejte lajky. Babičce tady děkuju za, že to zaplatili jsme společně s kartou, kterou jsem musel vymázat, protože babička by pak mě po mně ječila. To se přece už nedělá. No. Co? Nějakou máš krabici, amerikanku. Jo, ale že se to nedělá, babičko, že se uložilo karty? Ne, cizí určitě ne. Ani od maminek? Ani vlastně. Jenom když je to dovolené. No, když to není dovolené. Ne, ne. Vždycky babička tady. Je to vždycky riziko. Je to vždycky riziko. Vždycky se musíme zeptat, jestli to můžeme platit nebo ne. Takže taková je babička. Tak to nevím. Co? Co je? Počkej. Asi se ještě nebudeme loučit. Malá taška. Už jo. Tak jo. Takže... To tady budeme do večera. Takže lidi, děkuju za zhlédnutí videa. Pokud se vám líbilo video, dávajte lajky. A my se loučíme. Ahoj. A my tak zvládnem. O tom se mě pochybuje. Babi, kde jsou ty papírky? No tady. Vynikající. Co pak? Palivé. To jsou vitamínky pro oči, co se ti nezdá? No. Palivé.